naší testovací vízie, kdy nám praskly brzdové trubky, nebo spíš brzdová trubka, jsme se rozhodli, že tady všechny prostě povyměňujeme. Takže předek už je hotový. A pravá zadní strana už je taky dána. No, tady se můžete podívat, jak jsme úplně nádherně dojebali od vzdušňová. Lying naked in my bed, trapped alone.